Ahoj děti, strana nadepsaná C4 je zakončena čtvrtým cvičením. Tento typ cvičení zvládáte zcela samostatně. Takže prosím, přerušte video, vyřešte, ale vrte se. Určitě řešení porovnáme. Držím vám palce, dejte se do práce. Tak, výborně. Máte hotovo, nyní je řada na mě. K řešení potřebuju zadání, takže si ho přečtu. Nakresli auto Cyrila. Tak kdyby tady bylo jenom nakresli auto, tak nakreslím nějaké auto. Ale tady je nakresli auto Cyrila. Že já se musím podívat sem do toho článku, kde je o Cyrilovi a o jeho novém autě. Takže Cyril má nové auto, je celé zelené, dává tam kostky na to auto. A takhle nějak vypadá to auto, je to nákladní auto s korbou, aby tam mohl dávat kostky. No. Tak určitě se mi asi nepovede nakreslit úplně stejné auto, ale nákladní auto, zelené nákladní auto, bych zvládnout mohl. Tak začnu. Jedno kolečko, to je zadní kolo. Tak teďka přední kolo. Tady ještě disky, nebo disk teďka podvozek, tak to je přímá čára. Musím to napojovat. Tak, takhle. Tak. To vypadá jak vozejček. No a uděláme z toho auto. To máme podvozek, tak nějakou kabinu. Tak. Takhle nákladní kabina. Aby docela šlo. Řidič by měl vidět. Tak. A teďka ta korba sklápěcí, tak, takhle. Takhle, tady to nemám napojené. Nahoru, na tu kabinu. Tak. No. Teď se to pokusím vybarvit. Je zelené. Tak to se povedlo. Pneumatiky černé. Ještě ty disky, to jsem viděl, že je měl také zelené. A ten podvozek, ten byl šedý. No a okno, tadyhle by mohlo být modré. Tak tohle je moje verze. Auta, které má Cyril. A to vaše? Já si myslím, že je ještě lepší, že jsou tady světla a chladič. No a tady jsou na tom nějaké čáry, aby to vypadalo jako dopravdická korba. Třeba jede i po silnici. Já nevím.